Vážené dámy a pánové, já bych rád na úvod navrhl mimořádný bod s názvem Vysvětlení výroku předsedkyně sněmovny Markéty Pekarové Adamové vůči Maďarsku. SPD odmítá nepřátelské, hloupé a arrogantní výroky předsedkyně sněmovny Markéty Pekarové Adamové z TOP 09 o tom, že Maďaři mají v nadcházejících parlamentních volbách vyhnat premiéra Orbána. Pokračují tak kroky nové Fialovy vlády na rozvrat spolupráce ve středoevropském regionu v rámci V4 a snaha o posun naší republiky zcela do područí Bruselu a Berlína. Vyjádření paní Pekarové Adamové navazuje na výroky nového ministra pro evropské záležitosti Mikuláše Beka za hnutí STAN, který řekl, že Česká republika bude stát na straně Bruselu proti Polsku a Maďarsku. Ministrovi Bekovi vadí, že polský soud rozhodl, že polské zákony jsou nadřazené nad legislativou Evropské unie. Podle Beka rozhodnutí polského soudu prý destabilizuje středoevropský region a Česká republika by měla prý podle něj uzavřít užší spojenectví s Německem. No tak na úvod bych chtěl požádat pana ministra Beka, aby nemluvil za Českou republiku, protože vaše vláda a váš volební výsledek vaší pětikoalice nezískal většinu hlasů voličů v České republice. Když se započtou i propadlé hlasy, jste získali menšinu hlasů voličů v České republice, takže vy nezastupujete Českou republiku ani na základě výsledku voleb. Vy zastupujete menšinu občanů České republiky. A když se podíváme na to spektrum propadlých hlasů, tak jsou to voliči, kteří podle všeho nejsou nakloněni vašemu politickému programu. Takže to bych vás chtěl důrazně požádat, abyste si nehráli na něco, co nejste. Protože váš volební výsledek tomu neodpovídá. A je zřejmé, že s touto vládou bude pokračovat naprostá bezvýznamnost české zahraniční politiky, kterou samozřejmě stělesňuje i nový ministr zahraničí Jan Lipavský, kterého už sami ani voliči Pirátů nechtěli ve sněmovně, proto propadl ve volbách. Nová vláda směřuje k tomu, že už nebude potřeba český ministr zahraničí, ale bude stačit český velvyslanec v Německu, jako za protektorátu. Podle názoru SPD jsou přece vztahy k nejbližším sousedům, jako je V4, zásadní. Standardní zahraniční politika suverénní země má mít 3 pilíře. Za prvé, nejbližší země a spojenci, za druhé velmoci a za třetí země, kde máme nějaký ekonomický zájem. Tento princip se teď rozpadá a to je špatně. Takže já znovu zopakuji, že bych byl rád, abychom zařadili jako první bod dnešní schůze Poslanecké sněmovny, bod s názvem Vysvětlení výroku předsedkyně sněmovny Pekarové Adamové vůči Maďarsku. Zároveň dodávám, že jestli vládní koalice tento bod neodsouhlasí, tak začneme sbírat potřebných 80 podpisů pro hlasování o odvolání předsedkyně sněmovny Pekarové Adamové z této funkce. Jenom připomínám, že proto, abychom mohli iniciovat toto hlasování, tak potřebujeme 2/5 podpisů poslanců sněmovny. A následně, když je odevzdáme, tak opět vládní koalice arrogantně může hlasování odkládat, že tam není lhůta, že jo, může ho toho odkládat, že se toho budete bát, toho hlasování. Nebo skutečně si tady zahlasujeme a podíváme se opět, přímo se budeme dívat na to, kdo a jak tedy, jakou politiku tady schvaluje. V každém případě je to rekord, že takto krátce po volbách se tady budou sbírat podpisy pro odvolání předsedkyně sněmovny. Je to neskutečná ostuda, co tady předvádí předsedkyně sněmovny Pekarová Adamová, není to první exces.